Jakube, ty jsi byl trenérem na exhibici v Litvínově a potom, co si dočet soupisku, tak si svým hráčům rozdal pivo. Budeš ho rozdávat i na Kladně? To asi ne. To, já si myslím, že ještě jako s Jagrem, že Jagr k tomu alkoholu taky moc netáhne. Takže tam by to asi neprošlo, ale v tom Litvínově na té exhibici, tak jsem měl docela fušku s pastou, no. Rozveď to. No ne, no tak, že jo, on taky někdy má splávek pěkný, takže jsem musel jako běhal tam na zpátek, no. Prostě. Jak si máme představit splávek? Sám se do toho dostal, hele. Kubo, řekneš nám něco dneska tady, sakra. Vole, to jak, když jsem přišel do Blesku někam na rozhovor, hoši, vole. co jsi čekal, prosím? Nevím, vole. No rozhoď to, no tak nevím, no tak jako dal tam pár škopků, no. Jako, a šlo mu to pořád stejně, takže. Jo, šlo. No, musí být v klidu na tom ledě. Já jsem ho jenom podporoval v tom. Otočíme list, Kubo. Ty jsi vydražil... Nemáš zač. Ty jsi vydražil hokejku Petra Svobody z Nagána. Máš jí doma? To je otázka. Máš jí doma, je otázka. Já se tam, jestli to je otázka, jestli jsi mi vydražil. Je to otázka, dobře. To bylo konstatování, já myslím, že jsi ji vydražil. Jo, to nebylo potvrzení nikde. Ne? Tak dobře, tak otázka. Vydražil jsi hokejku Petra Svobody z Nagána? Nevím, ale... nemám jí doma, ale přeju, jo, ten, co jí koupil, ať si ji užije. Zajímavý. Jo. Přeješ hokejce co nejlepší osud. Přesně tak.